To jsou idioti, proč tam nejde jeden, nepostaví cestu na střed a máme goldy a máme to vyhraný. Zdravíme všechny hráče a hráčky, já jsem Rusák Volva, vítám vás ze hry Minecraft a jsem tu společně s Brunem. Čau, začíná. A my jsme na minihře... Ale je s náma nějaký fake gamer. Možná. Gamer. Jsme na serveru Craftmany a hrajeme Bedwarsy. Jo. To je snad dobrý všechno toto. A jsme hraje s teda náma modrý tým. To jsou idioti, proč tam nejde jeden, nepostaví cestu na střed a máme goldy a máme to vyhraný. To umí přemýšlet. Stačí jeden, aby tam přišel a ten tam radši... Ten tam radši afokuje, že jo? Dělej! To na ten fake gamer se mi teda vůbec nelíbí. Já nechápu ty no dobře, jdu tam já. Můžu si udělat katěta. To je konečně někdo inteligentní. Gamer. Stav gamere. On má 3 bloky. A to tam stál celou dobu. Já jsem je měl menší lak. Hej, jsou normální. No dobře, to máme prohrané jenom kvůli tomu idiotovi. Fakt. A ještě to nenadává. Stav. Telefonádu. Mám irony. Okay, mám 10 ironů. Mi píše, že dostanu ban, tak klidně no. Konečně utek. Idiot. Já ti udělám meč level 2. Jo, díky. A ten. Ne, můžeš trošku na bok, prosím? Jo, dobrý. Že? Jo, no. Díky. Tak já už mám brnění. Jsme na středu? Doufám, že jo. Ano, jsme. Super. Protože jestli ne, tak by se mi asi zapil. Ne, počkej, my jsme na ironech. My jsme jenom na ironu. Super, mega. Červení jsou na středu. Jenom kvůli tomu idiotovi. Žlutý už tam jsou taky a zelený se staví. Jenom kvůli tomu idiotovi. Kámo, já na Bedwarsech, když to tak spočítám. Když napíšeš prostý slova, tak ona ti to udělá už jakoby ty. Já vím, no. Já se jenom bojím, kontroluj mě, please. Jestli za mnou někdo nejde, jako. Neboj, on tam jenom stojí na goldech a je AFK. Jdu zabít. Goldy zdarma! Tak jo, mám hodně goldů. Mám 8 goldů. Ježiši, uteč! Co? Čau, kamaráde. Au! Hej! Máme po betce. Tak asi dáme nový, no. Máme po betce prostě jenom kvůli tomu idiotovi, který nemá ani vybavení. To jsou kokoti, on si jde na iron teď. Já na tohle seru. On má iron match, tak jako. Já už jsem mrtvý úplně. Kdo nám to posral? Hádej. Já jdu lobby. Tak tohle to byl trošku menší fail. Já furt žiju. Ne. Mrtvej? Jo. Kyďák jeden malej. Pojď Skywars. Jo, můžem dát. Pojďte Skywars. Jo, a 6. Alumenov. 6. Honem. Já jsi tu. Nejsi vedle mě? Jo, jsem. Nevím. Jo? Ano.
Ty máš ten oranžový? Jako ten míč. Co? Ty máš jaký míč, jakože? Jaký ten oranžový, hned vedle tebe, tady skáču. Já mám bílej, že jo? Tady na tebe skáču. Super. Hej, a máme ty nejlepší čestky, někdo pro ně hlasoval. Když máš VIPčko, tak můžeš hlasovat pro nejlepší čestky, takže budou. Super. Takže budeme mít folie. Jo? Možná. Tak já mám luxusní věci, já mám Ender Perlu, Diamond Sword. Kde je druhá čestka tady? Na druhé straně. Super, ale vůbec nemám žádný tak meč. já mám dvě Ender Perly. Ale mám enchantovanou sekírku. Já to tam vyčerkuju a jdu pryč. To se počítá. Sharpness 1 na sekirce. To se počítá. Takže jo, já jdu na střed a portnu se hned zpátky. Hej, kámo, já mám golden apple. Tady už někdo je. I kill you! Cože, co to je za hackery? Já už jsem dead. Fakt? Jak to udělali? Zůstal tam po tobě něco? Už to někdo v čestkách? Už to někdo pobral. Jde ten snortík. To má za věci. Já tě jdu sledovat. Okay. Čau je. Mě nikdo nezabije. Mně se to trošku seká. No, Skyverse. Jako internet. Mně se to taky seká v pohodě. Ty vogo, ty tělák. Ty jsi mistr stavitel? Proč? Já nevidím. Hej, tady někdo hebnul. A jsou tu poušny. A věci. Tady. Wow. Co je v těch čestkách? Tyjo, to jsou lagy. Prázdný. Pojď dál, tady na tom dalším ostrově je ironová helma. Já mám diamantovou. No ale můžou tam být i věci. Nejsou věci v tom míči. Aha. Není v tom čestka. Já bych řekl, že ne, protože do toho se nikdo nekopal. No podle mě potom někdo na středu? Jo. Jeden týpek. Který se ani neumí dát lepší brnění. Zabil bych ho? On nemá helmu a tak jo. Má folie. Takže radši jde pokoušet. No jste 3, no. Já se jdu podívat na toho dalšího. Chlebíček. A Péťa. Oni jsou na středu. Oni spolu týmujou, no. Ne, Chlebíček. On je... Skáče. A měl folie. Hej, Karine, to musíš dát. Dva hráči, tam se počítám já a ten? Jo, ten na středě. Oj. Takže ta helma má Protection 1, Fire Protection. Jo, to bude stejný jak má ta diamantová. Tu nechal TNTčka a vody, co bude hodit. A to je v téhle? A v té druhé je sekira a ta helma. Tak se stav dál. Já bych se chtěl podívat do těch míčů. Keď ti tam vykopu díru. Nevím, já se tam nemůžu podívat. Ti tam vykopu díru. Je tam něco? Aha, to je plný. Jo, je to vyplněný. Vypadá to, když tam je zlato. Dal bych tak jo, stav se dál. Dal bych toho týpka teďka? No, pořád folie. Mám pocit, že ho to přestane bavit a skočí. A hoří mu to tady. Hej, já to uhasil, dobře. Když ti něco bude hořet, tak já to uhasím. Wow! Co je? Vyhrál! A jo?
Mistr. Díky. Děkuji. Tak pojď Bedwars, možná, že se nám to teď už vyvede. Tady nějaký týpek, který se jmenuje GTA. Proč ne? Už jsi na nějakých těch Bedwarskách? Počkej, vybírám. Mhm. Jo, jsem. Akorát, že já tě nevidím, takže se odpojím a připojím. Já bych možná šel, jenom aby jsme byli sami, já bych šel asi možná do redu. Pom padadom pom pom padadom pom pom. OK, tak jdeme red. Mhm. Mě to ladí k oblečku. Jenom doufám, že to video, o kterém nevíte, nebudu spoilerovat. Možná tohle video bude dřív vydané než tamto. Doufám, že to nebudu nějak stříhat moc dlouho. A tak tohle mám střihlé ani na za 5 minut, ale... Tady ani nejsou jakože žádný, jakože bychom udělali nějaký faily velký. Tam jsme stříhali každých 5 minut. Jinak jsme plný, jo? Tak pojď do Blue. Blue? Jo. Ok. Tak. Jsme 3. Jo, tak tomu když tak budeme nadávat. Tak jo, mám irony a jo. Ber bronzy, naházíš mě když tak? Hej, jdi do... Dobrý, já to beru. Ok. Naházíš mě? Tady to padá i s ironem. Super. Tak, bereme. 32 mám. To my úplně mlčíme. Jo no. Já se soustředím tak na tu hru. No, já už prostě nechci chcípnout. Mě nejde sežrat jabko. 4, 3, 2, 1. Už nemám Dobrý, bloky. on už nese. Ok. Jo, máš tady irony, pojď. On to hodil na zem. Máš... Já to vezmu. Ok. Já mám pro tebe 2 irony. To je strašně moc. Tak za 3 si uděláš vybavení. Počkej, já tě teďkon hodím. Na. Jo, díky. Aspoň zabarikádovává postel, to je dobrý týpek. Jo, to je dobrý, no. Alespoň nejsme s žádným debilem. 1 iron, 2, 3 iron. Já jdu stavět. Ok, asi když tak vezmu nějaký náhradní bloky. Já mám dobře stavět, jakože. Já mám stavět rychle. A zelený už jsou na středě. Pojď Hanu na střed. Jsou zelený na středě. Já si jenom udělám vybavení ještě. A přines i pár bloků. Kdyby náhodou. Jo, přines bloky. Jo, dobrý. Čekaj, já si jenom vezmu, vypůjčím tady od tebe 2 irony. Počkej, ještě 4. 3. Ještě jeden, pojď. A červený. Dobré, mám to. Dáváš si to? Jo. Hej, cože? Oni už mají ohnivý luk. Cože? Cože? A on je invis. Oj. Ten někdo je invisible. Někdo má vanish. Kolik stojí ten nejlepší luk? 16 goldů. 16? Super. A i se šípem 17. 17, jo. Ale žlutý. Já si koupím teda luk se sílou 2. A pomoc, cheater. Možná. A dobrý, dali jsme ho. Tak jo, já se jdu koupit jídlo a vybavení. Jídlo a luk a šíp. Pomoc, je to žlutej. Sorry, já mám posrdíčka. Tak to běž. To tě tu držet nebudu. Teď on pořád stojí na ironech a na tom. Wow! On šel týpek. Nech mi taky něco, prosím. Červený, je tam červený. Prosím. Nech mi něco, já mám půl srdíčka, kámo.
Já musím zhodit toho. Dobrý, on upevňuje postel, tak alespoň, že máme typka nějakýho. Au, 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 ne, ne. Trotl. Omlouváme to se je za od menší toho. střih. Červený. Mezi tím, co se stalo, tak Hej, hoď to... mi pár bronzů. Co se stalo, tak oni mě zabili. A... Musíme zabít prostě ty redy, musíme zabít toho s tím. Tak já mám luk síla 2, který si s věcma dá na 3 rány a bez věcí na 2. Ok. Já jdu ráž. Tak jo, já zabiju toho červenýho. Z toho s tím mečem, ty. S tím lukem. A ještě jeden iron. Já možná, já jsem mohl sestřelit toho. Sestřel toho s tím lukem, ať vidí, kdo je tu pán. On je zelený, ten s tím lukem. Červený. Jako s tím ohnivým. Jo. Jo? Aha. To střílí od zelených. Ne, od červených, máš pravdu. A já jdu na, ty odlákej kámo a jedu na červené ráž. A jdeme jim zničit postel. Bacha, bacha, střílí po tebe. Pojď kámo, pojď. Budeš mi krýt kámo, pojď. Budeš mi krýt. Pojď, já ho jdu zabít. Krý mě. Pěkně, ještě jeden. Jsou tam 2. Krý mě. Pěkně. Jo? Už utíkaj. Já mám ty konlák. Jo, jeden dead Ok. s lukem. Jeden dead s lukem. Který je to s tím lukem, já ho chci zabít. Au. Jo, už ho vidím. To s tím lukem. Já jsem dole. Ještě jsem někoho zabil, ještě někdo spadnul. Au, já hořím. Dal do mě 2 rány. A možná i ne, jsem dead. Škoda. Jo. To ale on má bez věcí. Dal jsem do něj 2 rány a byl by dead. Já se jdu na to našetřit, tyjo. Tak jo, ještě jeden iron a jdu Jsou tam greení jsou tam. Si podám tady toho bez věcí. OK. On má cheaty, WTF? No tak nemá, no. Do toho se zabil. Bacha, jsou tam zase... Dost potřebujeme goldy. A jo. Přines si goldy. Jsou tam yellow, kámo, pojď na yellow. Pojď sem do yellow. To je takový, kdyby si měl luk taky mrtvý. Hej, pozor, červený. Já mám půl hapka. Já jedu killnout. On má ironový sword. Já jdu zpátky, jo. Čau, trotle! Bacha, trotle. A zabil jsem jednoho, ale schodil mě ten s tím lukem, hajzl jeden. Jo. Já mám 6 goldů, tyjo. Musím si koupit nějaké to jídlo. Hej, my jsme se zabili navzájem. Trošku se to seká. Ale aspoň zabarikádoval postol, dobře on. A je teď ještě trošku vylepším ozdobnýma ornamentami. Ještě jeden. Já mám 2 hapka, tyjo. Nice. Kolik stojí potion na regeneraci? Nevím, podle mě irony. Potion of healed, to je, že ti je to úplně to, že? Budu potřebovat 5 ironů. Ještě jeden. Hej, to vypadá divně. Ten můj ornament. No nic. Tak, potion of healed za 5, pěkně. 4, 3, 2, 1. Tydy. Jdeme. Mám 6 goldů. Tak jo, žlutý jsou posraný. Jako. Pardon. A pojď no, pojď si. Killni mě, ne? No ty si taky debil.
Tak počkej, no, já si to zničím. Hej, on mi, What? Pomoc, pomoc, au! on mi tyčkou ubere 3 srdíčka. Pojď, pomoc, pomoc, pomoc. Dáme! Je tu green. Jo, já Jsou utíkám. tu greení. Au! Au! Hej! Mám to na videu, dostane ban. A diváci teďkom potvrdí, jestli to je pravda. Jak se píše do veřejného chatu? Vykřičník a potom něco napiš. Jídlo. Proč jsem si koupil... Dobrý. Já zase nemůžu žrat. No a tady máš ode mě dárek. O, díky. Musíme si koupit ty meče, jo. Ty luky. Ten by se hodil, já s Lokem mám celkem dobře. Ten střed je úplně poohněnej. No však. Hej, on má on vidí úplně, on má X-ray, on vidí úplně... Hej, přines krompáč, zničíme jim tady tým čestky. Ok, on stojí 3 irony. Ještě jeden iron. Ještě se musíš trefit, babo. Dobrý, mám to. Já jsem strašně haklivý na ten skin, jak je ten Alex. Já to tak strašně moc nemám rád. Víš ne? Ten Alex. Hej, kámo, já mám vajíčko. Čeho? Já mám vajíčko, slepice. Já jsem ho hodil po těch týpcích s těma lukama. Hej kámo, koupíme si Matildu. Jo, a žlutý se k nám staví vedlejší cestou. Jo, tak je sestřel. Jo, já už jdu si udělat luk síla 2. Tomu potřebuješ kolik? 13. Aby si to měl ze šípem. Jak se snaží? Kolik stojí Matilda, podívej se. Stack bronze. Stack bronzu? Jo. Stack bronzu? Dáme na to. Hodíme tam po nich Matildu, tyjo. A bacha, teď jsem se nasral. Pozor. Rebel, já to přeskočím prostě, tam jsou barikády, já to přeskočím. Matilda. To je ve specials, že? Užitečné věci. TNT ovečka. Máme Matildu. Tak dal jsem jednu ránu do toho hackera. S tím lukem. Myslím, že 2 rány možná i. Bacha, za tebou, za tebou, za tebou, z druhé strany, green. Bye bye. Jsi Goldy? Au? Neservolo. Pěkně. Já to musím použít na ready. Jsi tu? Jo. Jak to úplně šlo k němu. Matilda! Já jdu pryč, já to dávám. Ona nejde zabít. Nejde, no. Jídlo. Už zemřela, ta ovečka. Hlavně se pořád k nám staví, to není dobrý. Já si jdu koupit Matildy. Tak jo, zabil jsem červenýho s goldama. Hej, přines krompáč, zničíme jim tady ty tým čestky. Mám. Jestli koupím Matildu. Tak máme Matildu. Super, máme Matildu. A já si koupím radši 2, to tam budeme házet po nich. Úplně to tam totálně zničí. Musíme jim to tam totálně vystřílet, jo. Na hackery se musí hackři. Hackersky. Já si koupím lepší brnění. Možná meč. To ten červený je seriál, na ní seroval. 2, 1, jdem do toho. No ta Matilda vůbec nejde právě zabít.
myslím. Což je dobře. Mhm. Jo, ten je nenápadnej, ten yellow. Čá? Jo, komorod. Tu mě jdeš tyčkou, jo? Tyčku. Tyčka od lízátka. Nedávej to tam už! Úplně serou, tyhle. Oni mají luky, úplně nejlepší a skrývají se. Do nich! Víš? Já mám 13 goldů. Počkej. Ať ten space jde pryč. Ne? Proč oni utíkají na střed? Kdo? Ty ovečky. Oni jdou po yellow. A já nechci, aby šli po yellow. Co debilé. A já jsem tu pod palbou. Oni nemají cestu, tak proto tam nejdou. Mají cestu. Jakože k těm redům. Hej, ty yellow se k nám staví celkem dobře. Ne, tam by píkali dceru. Hej kámo, pojď na green. Tě tam docela slušně dávej. Red je tam schovaný. Kde? Zatím, za kouskem toho. Už nebude. Už není. 16? Please, jeden, počkej, je tu. Pomoc, green. Pěkně. Už není. Pěkně. Ty to zabil. Hej, na. Chceš goldy? Já mám 17, v pohodě, nech Já mám si. 31. Aha, tak to jo. Jde červený. Hej, počkej! Jo, dobře ty, a už utíkej na to. My už nemáme postel. Jak to udělali? To by mě taky zajímalo. Hej, musíme jim... Chill. El Pancho, ten je odkaď. Od Green. Jo, od greenu, no. Tak si uděláme nějaký opevnění, ne? To bychom mohli. Červený Matildy, já jdu pryč, já to vzdávám. Já to jdu pryč. Já to vzdávám. Ice saving. Tak jo, a jde se snipit. Boom. Ty žlutý dělali, hej, žlutý se pořád staví k nám, já nevím proč. Teď stejně nemáme postel, klid. Klídek, hoši. Lucky Sword. Si děláš, a jaký? Ten je luxusní. Ten se nech. Omlouvám se za střih, ale já mám Lucky Sword. To je lepší, to ten si nech. Ukáž, je to fakt Lucky Sword? Ne, já mám Lucky Sword u sebe, nech si to ten. Lucky Chestplate. Ten je úplně boží. Obrana 3, ten si vezmu. Lucky Bow, ale počkej, tady To je má... úplně ten stejný, to má sílu 2. Já si jdu ještě koupit nějaké ty lucky věci. Na. Co? Já mám ještě. Díky. Taky ti koupím nějaké lucky bloky. Já to nebudu otvírat, já se toho bojím, ono tě to může i zabít. Je to zdarma. No, není to zdarma, ale to je jedno. Smrt zdarma. Hele. Ale yellow už mají taky ohnivý luk. Protection wall. To nefunguje. Ne? To položíš, ono nefunguje. Regenerace na 45. Au. Poison? Ne, bouchlo tě to. Dva to je? poušny. Co to je? Teď si vezmi jeden. Ok. Uzdravení. Jo, to je super. Hej, já nám odříznu cestu. Za náma nemůžou. Tady máš lucky chestplate. No, tady ti házím lucky chestplate. Jak? Matrny. Au, poison. Jak dlouho?
Já nám odříznu cestu. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ale jdu na nás jelou. No tak, Jo, oni mu vybouchli ty jen ty ovečky tam. A střílem po něm, pojď. Ty jsi to zehnal, ten ohnivý. kámo tam kouká. Ale počkej jo, počkej, já mu tam pošlu surprise. Surprise. Co to je za meč? Hej kámo. Fire Surprise. aspect, kámo. Ale Jo, má to to menší. ovečka spadla. Tak to se... Trons 2, já mám Trons taky. Hm. Já mám ten brightness. A z posledního mi nic nespadlo. Jo, to se taky stalo. Máme 36 iron. Já sbírám bronz. Oka, kámo, počkej, já tam naběhnu a hodím mu tam surprise. Počkej, já to vezmu, počkej, dej mi ty bronzy. Počkej, kup to, kámo, já mu to tam hodím, protože tam naběhnu. Počkej, ještě. Jo, jdu pro to. Já tam vlítnu. Kumno, já tam Já tě budu krýt. Surprise. Teč! Máš to tam, kámo. On vůbec Ka. nic ne... Pozor. Zabij, střílej. Jak to vůbec nečekal? Ale jo, no, ale máme Chudák. odříznou cestu, což... Hej, Yellow! Jo, dobře. Jo, super. On měl odpoutat pozornost. Ale to bylo luxusní. Jak mu jsem toto dělal, ne, jenom. Jak ani nevěděl, co dělám, ne? No však úplně. Jak jenom, what the fuck? Počkej, já zkusím ty wall protection. To úplně nefunguje. Já nevím, co to dělá. Ono to nejde položit. Teď. To zkusím dát tady. Proč nejde položit? A netuším vůbec, jestli se zdává na tu, na bedku, nebo já nevím. A my nemáme bedku. Já. Nemáme kam to položit. Ještě lucky bloky. Já mu tam... Uděláme cestu a dáme mu tam, já udělám cestu a dáme mu tam další TNT. Jo, a Matildu mu tam pošlem. Nebo TNT je levnější, kámo. No ale to zase neběží. No, to je taky pravda. Klidně. Tak jo, můžeme jim sem dát ovečku, kdy chceme. Odlákávání pozornosti. Diverze! Utíkej! Kde? Bacha, napravo, Yellow! Debil. Doražka. Jak vůbec nevěděl, ne? Chudák. Je tam furt My je ten úplně týpek? trolíme. TNT ovečka do akce. Ještě trošku. Počkej, já mu tam pošlu dárek. Hej, kámo, my máme úplně odřízlou cestu. Nevadí. Super. To je dobře, alespoň se to nedostal. Hej, já jim tam pošlu TNT ovečku tudma. To bude prdel. Máš bloky? Dělej to, počkej, dodělej ten most. Jak to úplně nebudou čekat na to? Ne, ono jim to odřízne most, že jo, ono to TNTčko vybuchne jako normálně. Ono to je časovaný. Ale to je ve... O. Bacha, střílí po tobě, bacha! O, dobře ty. O, já tam držám ještě. Počkej. Pozor. Počkej. Jak ono to jde? Kam to jde? Proto to tam má zadělenou cestu, no. Ahoj. Tak nic, no.
Dívej na to, jak si to tam jde. Dívej na to, dívej na to. Jo. Jak nemají vůbec cestu? To To bylo je pěkný. zle. Koupíme si ještě další Matildu. Jo, tohleto video se bude jmenovat Matilda Doutku. Jo. Matilda a Gamer. Matilda Doutku. TNT ovečka. Cože? Bacha! Já vím, musíš to postavit semka. Ale ono, kámo, já jsem si to vzal normálně a ono se to už samo Já položilo. vím, ona se to sama položí, no já nevím, to je úplně retardo. Není nikdo na středu? To tam jela. A green. A ty těla. Nejde ta TNT ovce nějak to? Hodit? Hej, ne, oni už mají zase cestu a jdou k nám. Střílej. Utíká, počkej. O. Ale jeden je u nás. Ano. F3 rak. Co si myslí? Kryj mě. A tam jdu. Kryj mě. On je tam uvnitř, ne? On tu šel s tyčkou. Auto. Ten jeden utek, no, on měl podle mě málo životů. Jdeme zase poslat Matildu. Teď jestli něco slyšíte, tak se hrozně moc omlouvám. Já jsem On úplně zase zapomněl, že vyšiluje. natáčíme. Soused vyšiluje. Wow, smolříko spadnul. Pečený stejínka. Mé. Jak to tam běží? Vidí. To je úplně boží. Jak to úplně Lidi, vždycky, tohle je server Craftmania, je to úplně boží. jak to tam úplně vždycky běží. To jenom běží to TNTčko. Ne? TNT na nožička. A není tady další stack? Já mám 40. Jo, tak mi dej, já mám 30. Jak nemají co cestu? Škoda, že máme cestu na Já střed. koupím poslední 4 ty za goldy. Lucky bloky jsem koupil. Může něco spadnout z toho, něco úplně ultimátního? Jakože ti to okamžitě zabije? Ne, něco úplně fakt úplně mega. Nevím. Záchranná plošina. Já si srandu zase Lucky Chestplate. Bacha, ono ti to může padnout. Je, zlatý Lucky Sword. Ale lepší ten ironový. Já vím, ten má sílu ohně. OK. Oh! No, Z toho padl tenhle Lucky ten Lucky block. Block je vždycky zlej. No. A nebo šťastný. Teleport. Když budeš někde, tak prostě klikneš pravým a nesmíš se hejbat a ono ti to portne pryč. Ono ti může padnout pás z výšky a to... Radši jsem šel pryč. A věděl jsem proč. To je... Jaký Hele, kámo, green je jenom jeden. Cože? Že green je... Hele, máme na další Matildu. Oni se zase staví. Že? Ale oni se staví vrchní cestou, ty jelo, vidíš to? Na střed. A jo? Já jsem je asi zasah. Naslepo. Ne. Čus. Valkyrie? No, přijdeš Pavla? Pozdrav do videa. Pozdrav do videa. Úplně čus. Máme na další Matildu. OK, na jakém se třeba budu? A Craftmania. Můžeš nás jít spektátor. Jo, máme 3 Matildy. My tady jsme bez postele, úplně to tady ovládáme jenom Matildama. Tebe tam poslat... Počkej, já mám TNTčka? Ano, mám. TNT ovečku.
Ne. Kamo, kryj mě. Tak to bude bolet. WTF, ten poslední nevybuch. A tak vybuch. Jaký jste byl pro spektátor? 29, myslím. Space. 29, on... A jsme modří. Musíš si to odpočítat. 30 je poslední vpravo dole. Takže 29 je nad tím. Až tam budeš, tak klikni, tak něco napiš. Hej, kámo, ty Yellow se vůbec nesnaží. Ale počkej, vlastně snaží, ale... Davide, až tam budeš, tak něco napiš. Je to mapa Space. Počkej, tady je 27 čekání. No dej 29 a tam je taky čekání na konec hry. Další Matilda. No, ono tam není napsaný to číslo. To se musíš odpočítat. Máme 4 Matildy. Davide. Je tohleto. Ať se tam zase postaví, já Musí se to být nudím. mapa Space, jo? Tak tohleto asi... Hej, jdeme Ono ti to vždycky, až se tam připojíš, tak ti to napíše přes celou obrazovku. Jaká je to mapa? Kámo, já se nudím, jdem se to tam postavit a jdem jim zničit. Úplně to celý. předposlední, Davide. Úplně vpravo nahoře. Jo, tak to v tom době vím, no, aha. A napiš něco do chatu. OK. Vpravo nahoře. Jo? Jsme modří. Je. Já se jdu k ním postavit, kryj mě, prosím. No já tě kámo kryju, jo. A já se jdu podívat, hele, u žlutých. A jo, hele, nikdo tě snipit nebude, všichni si kraftěj. Opevňujou postel, no kámo, jeden to z nich bude líbat, protože mu hází asi tak 16 goldů. Hej, a červení právě útočí na ty, na... Počkej, hele, jeden na Ironu, možná tě uvidí, no 2, možná tě uvidí, hele už. Ne, ale koukej na tebe. Nekoukej? Ne, jdi. Rychle. Ne, tohle to nestav, rychle postav cestu. Tak jo, Valkyrie je takový doktor. Takže nás... Hej, dobrý, A co to je? Já jsem teď asi 3krát střelil do zeleného a ono to neschodilo. Postav to a počkej na Bruna. Ne, počkej, já tam jdu hodit Rambo ovci. Aha. Jo, my tam nejdeme ani raš. My máme hrozně rád Rambo ovci. Hele, dva yellow, který mají věci, jdou na zlato, na gold. Ty vole! Tak to jsou dobře v prdele. Jo, tak jo, to skoro zabi... Jedna ho zasáhla jenom. Přežil to. To je boží. Vybuchlo to moc? Takhle jednoho to zasáhlo hezky. Tak odletěl. Máš na další Rambo ovci? Jo, na 2. Ok, bude sranda. Jdi až k ním v posteli a hodím to tam. Jo. Úplně bez věcí, jenom jídlo si vem. Jenom, že mi nemá postel. Já tě jdu krýt. Já vidím, počkej, já se jdu podívat, kdo tam je. Jsou tam úplně všichni a z toho 2 mají dobrý věci. Drž shift teďka už, jo? No, Tak. tohle, ta Rambo ovce u nich nevybuchne asi. Tam tady. Ono se to točí! Jo, možná jo, ale že by. Ne, nevyšlo. A tam totálně odbuchla cestu. Jo, super. Kdo to tam poje? Zelenej. Hej, řekni mi, jestli někdo u postele. A kde je zelený? Mají opevněnou. No hele, mají jenom malinko pískovce opevněnou. Na středě jsou červený. Bez věcí. Fakt O, teď- jednou jsem ho zasah.
Mají asi 3 vrstvy z pískovce a pak už je tam postel. 3 co? Ale nic, ale. Já se tam teďka jako nechci moc rambovat. Ale počkej. Počkáme se na další tu Matildu. Do toho odešel? Žlutej? Jo, Já mám žlutej. Matildu. Ok. Postav si tam cestu, jo? Ne, počkej. Mně se nelíbí třeba tohleto, jak tady máme tuhletu kopuli. Zůstaň tam, jo? Ne, já nesmím vybuchnout. Bruno, na druhou stranu rychle. Ty. Ubralo ti to něco? Ne, ona neubírá. Stejnému týmu. Akorát, že já jsem se bál, že mě podkope. Hej, já jdu do rakety. Já mám Matildu. Já jdu do rakety. Ty nic není, hele. Tohle Já bude... jsem kosmonaut, Hej, tohle bude zase půlhodinový video, ale nevyrovná se tomu hodinovýmu. Nic nebudu spoilerovat. Já jsem v raketě. A tam ti stoupnu, ale já mám game Pozor, start. Letíme. Co děláte? Jenomže já nemám krumpáče, já musím dolů. No tak to je debil. Já mám game mode 3, já nemám problém. Hej, spektrně. Okej, ty tě spektátorovat. Já už lezu dolů. Hele, už tě jenom najít, víš co? Ještě Já jsem poslední v tom tom. Ještě jeden poslední blok. Schytá to teďka, když to položím tady. 3, Počkej, já tě 2, nevidím. 1. Polož to tam. Jo, tak tam to... bugla se ti ovce. Jo, bugla se. Ubralo jim to něco? Jako... Ne. Toho? Jenom se bugla a točila se na místě. Ale ubralo to, jestli to ubralo... most, takhle. Jo, kousek. Pozor. Máš další? Jo. Davide, kryj mě, jestli tam někdo jde. Počkej. Když tak mu hned poběžím na pomoc. Musím se ti podívat. Kam se stavíš? Na střed? Ne, já jdu k Yellow. Jo, počkej, ty teďko odešli. Právě myslím. přišli. Oni staví cestu, hele. Nejde, Jo. nebo... Jirko, tam ne! To je debil. To dělá, to se Tak to je to, ta ovce je po něm a ne po nich. Ne po mně. Má tam vybuchla, dobrý. Ne, mě se bugla myš. Zničila to most? Jo. Trošičku. Jde se tam dostat? Kolik do toho vydáte tak bloku? Moc. Hej, kámo, vidíš tu jejich cestu na střed? Yellow? Jo, lol. Hej, oni tam fajtí. Tak ne, já už na to nemám. Oni tam fajtí a jeden Yellow právě spadnul. Moc pěkný. Je, kámo, ty to máš fakt... No, tak nemůžu tam spadnout nějak. Ty ovce? A yellow. Hej, ty Yellow už jsou jenom... My to možná ještě vyhrajeme, oni to všichni líbnou. Ňam. Hej, Já hej, jdu Jediný vy šetřit, nemáte postel. No, ale je to hustý. hej, je někdo na tom, u nich u Yellow? Počkej. Ne, nevidím. Ale jsou na cestě a budou se vracet. Počkej, já ti budu říkat. Ale má odkopanou cestu, teď to můžeš v pohodě zvládnout. Dělej. Já si zavřu kryt. Počkej, Pojď tam, já pojď budu tam. ovci. Dělej, tak tohle bude prděl světa. A dělej. A ty si postel, rychle. Ty jim odbouknej cestu a jednoho to zabije. Já ti tam jdu pomoct. Kde je postel? Totálně jsem to odbouk a zabilo to 2. No, dělej. Už tě vidí, ne, nevidí tě. Tam jdu pomoct. A jaka pryč. Jo, on to odpojil. Ještě jeden chybí. Já A jsem on je viděla- tamhle on je na cestě. Jo, uvíz na cestě, ale má tam věci, jeden týpek tam chytnul. Má hodně dobrý věci, střílej to jenom. Hej jo, přesuneme se semka, budeme bydlet tady. Hej, co mají tadyhle v té čestce? Hej kámo, jdou po mně ještě Hej, další. protection well.
5x3 vleče from few. Nechápu. Pěkně. To udělá 5x5 řady, když klikneš právě na nějaký místo. No ale ono to nefunguje. Do vzduchu. Ne. To nefunguje. Nejde to. Je to rozbitý. 1, 2, 3, 4. Hej, máš krumpáč? Hoď mi ten krumpáč. Já mám dobrý nápad. Když to hodím tady, to nefunguje, ale fakt to nefunguje. Hoď mi krumpáč, já mám dobrý nápad. No. Ale ty Yellow byl zničen. Neříkej. Ne, teď byl celý jakože zničen. A jo. Hej, jenom my proti redům. Hej jo, my team 6. Hej, krýmě. Tak, naše tým 6 je hotová. Hej, budu potřebovat tvou pomoc a ten krumpáč. No, já to zničím. Pozor! Hej, tady mají past. Bacha, tady mám past. Ta se nedá zničit, já přes ní přejdu ve toho bytu. Mám slowness 3, slepota 3 a slabost 3. Jo, tam byla, já jsem taky přišel přes jednu past. Pozor, tady chybí blok, jo, tam chybí blok, Bruno. A jsme na středu. Máte na hodně goldu. Hej, Perm, ready. zabij. Když to naskládá vajíčka. Nemají moc opevněnou postel, to zničíte rozdle. Já teď mu nechci ničit. Oni tady mají, ale oni tady střílí. Jdeme, pojď, zpátky. Hej, kámo, musíme si koupit Matildu a půjde jim to tam poslat. Já mám, počkej. Ale oni to tady mají dostavěné. No to je jedno. A teď už jo. Jdi, Matildo. Jenom jim... Ale hej, kámo, pojď. Jo. Jeden spadnul. A jeden. Ne, to bylo to, škoda. Pěkně. Dobře. To bylo. Pěkně. Oni jsou 2 ti redí. Valka, tak se rozloučíš s náma potom. Kamo, pojď mi pomoct, ten jeden má ten. Počkej, já jdu uklidit Goldin. Ten jeden vůbec nemá ty věci. Hej, kámo, já ti budu pomáhat, jo. Já jsem vedle tebe, neboj. On ti bude držet za ruku. To jsme, nejsem to boj. Do nich. Pozor, běží tam. Bacha. On ti chce schodit. A tak jeden týpek s lukem. To by mohlo bolet. Au, je dole? Hej, what the fuck, on je invis. Je, to sama co já, hele. Hej, ale Bruno už ho 5krát strefil. Já jsem ho 5krát strefil. Ne, tak to byl ten hackerem. On 5krát ho sejmul a on nechtěl spadnout. Cože, kde je? Odkud tě střílíš ty rakety? Je přímo na bronzu v té raketě. Jakože v raketě? Ano, dostal. Jedno. Jo, střílíme tam naslepo, pojď. Je vedle rakety, na levé straně od rakety. U vás to je na pravý. Kámo, já tam jdu hodit tu Matildu. Ne, Bruno, střílí blbě. No, víš trochu. Jo, zase si jo. Super. Už je v raketě. Hele, tadyhle jde jeden. Tam jde na cestě. Pozor. Hej, kde jsi, hackerine? Já si jdu koupit několik Matild. Nemá krumpáč, chvilku to potrvá. Dobrý, schoďte ho. Nebo neumí chodit. Mám 4 Matildy. Střílí random do vzduchu, jo. Pojď. Jo! Ne, zase aktuálně škodilo to. Škoda. Tohle ty jen ty očka. Hej, jo, zase střílí, kde? Na cestě, přímo na cestě. Na začátku. No, ještě tyjo. Teď už je jak kdyby, jak byl ten minulej, teď už ho vidíš. A pojď. Ach jo.
Postavte si nějakou základnu ve vzduchu, jeden se musí obětovat. Bacha! Jsou tam oba dva. Nemají šanci, nemají vůbec oplnění. Jeden je dole, schodil ho Bruno. Jo, A druhý. To jsem byl já, já jsem ho schodil. A jo, fakt jo. Sorry, já si furt platu. No hele, a to byl ten s těma nejlepšíma věcma. Tak tohle to je akční. Dobře, tak to si udělal dobře, to si udělal úplně libově. On o tom neví. Je mrtvej možná. Jo, čum. Možná mi tam zrovna chtěl hodit. Dělej, pojď ještě jednou. Poslední. Hodil vám tam ovci, ale jenom si... A ona sem nedojde. Jo. Ale luxusně jsme to vyndali. Jo. Oni jsou totálně bezvětší, kámo, když si uděláme cestu k ním. Kdybychom možná... Mají oba dva věci. Jo, pěkně dostal. Hej, mají věci. Kdo hoří, ten troll nebo ten druhý? Ale ten druhý asi. A tam nevidím. Ne, ten druhý už ani Bacha, nebyl. už jde jeden. Je, sorry, Hekarima. Jo, v pohodě. A budu trošku výš. Hej, jeden bude střílet, ten kdo má lepší luk, a druhý staví cestu. Nejlepší je ten luk, co mám já, ten je síla 2 A já mám ten s tím firem. a odhození 1. Tak, kdo staví, hele? Já nemám bloky. Tak dělejte, Jo. ale pak asi 10 sekund. Pak už se zase obnoví. Už střílej, Bacha, už střílí. No hezky, Viděl hezky. tě. Au. Au. jde do mě. Hej ne, ať staví Bruno, protože on má knockback 1 na luku, takže... To zastavím. Hej, já ho vidím někde. Odkud střílí. Je u rakety. Je u rakety na bronzu. Hej, ty jsi to vedle mě vystřelil. Já vidím jenom... Cesta, rychle. Crafty. Ti budu krýt. Dělej. To jsou Jeden všechno už vylízá, jeden jde na raketu. Pozor, mají tam sniperský místo. Jo, on je tam Jo. nahoře. Na raketě. Hekarine, já to musím zničit. Dělá si Jo, krytí. sorry. Ty kokos, tak teďko mě dobře dal. Já ho sundám. Teďko mě dobře dal. Pojď trochu níž, krme. No takhle to střílej, Au. akorát, že... Potom. Třeba kdybych tam byl, už mohli být mrtvý, ale... Hej, říkej, kdyby jsem se trefil. Hej, Ono ti- kámo, ono já ti už to zase, cinkne. já už zase hořím, ty. Jo, on je tam na boku, že? Jo, někde tam, no. Tak ti raket, hej. Tyjo, já nevím, jak se Teďko nepřesně v té raketě v tom dílku. A jeden je dole. Au. Hej, jednou, Pojď už tu. hej, ten kdo má knockback, tak ho jednou Ty sejme. vole. Ty vole, musíte se to rychle postavit nějak. Dostal. Ten nahoře dostal ode mě. Hezký. Já náhodně střílím. Rychle, pojď. On je na mostě. Střílím mu tam, já nevidím přes ten plamen. Au. Tohle je boj. Ty vole, Máte 12 minut, oni to jenom zdržujou. Au. Máte 12 minut, musíte tam rychle postavit tomu. Hej, kámo, stahujem se. Já to pořád budu dávat. No. Tak jsem vyměnil 35 a 900 goldů. Hej, kámo, zaměstnej toho nahoře. Protože on Já po mě vím. fakt jde. Já jsem dal 2 rány do toho dole. Já mu tam budu stát, ale čum. Půj to. Jirko, ty jsi mě sejmul. Sorry. Vůbec. Jirko, Ne, ty au, Musel dejte trochu víc. teďko mi to dal. trochu výšela. Hej, kde je ten druhý? Počkejte. Na cestě. Na cestě? A já ho sundal jednou. Teď si myslím, že jsem pořád na té cestě. Au, tak tohle bylo těsný. Teď už fakt musíte ale stavět. Tamhle ten dole. Jo, killnu. Jestli se trefím.
Vole, já se neumím trefit. Jo, jedna? Hej, kde je ten nahoře? On je tam, jak je to okno, tak tam je? Jo. No, co? Ne, tam přímo stojím a... Já se vždycky trefím. Jo, zásah, Brno ho sejmul. Dobře. Toho nahoře? Vypl nebo něco takový, jo. Pojď Brno, trochu víš, ty stříš všechno o blok níž. Malinko jenom, tak teď jsem dal. malinko níž. Jo, někoho jsem dal. To dole. To trola. Tak rychle, stavte. Já nemám bloky, kámo. Bacha, on je ten nahoře. Já mám totálně rozbitý luk. Mně už taky pomalu dochází. Hej, tady ty zelení mají bloky zdarma. Zelení mají bloky zdarma. Jak to? Já to tady rozkopám. On si furt myslí, že jsi na té cestě. Se musí naučit trošku dívat. Bacha! Wow! Tak to byl trik. Máte 10 minut, jo? Klid. Kdybych mu tam tak mohl poslat Matildu. Jo, vidíš tu raketu, ta je úplně v plamenech. No Fakt? je, no to totálně hoří. Fakt? Já mám malou... Aha, jo. Ale červený, čau trotle. Jirko, stav! Au, teďko mě dal. Teďko máš šanci, Karim, stav. Já můžu stavět, ale Tak dělej. se povím, že mě zastřelí. Máš 10 minut, nemáš co Jo, ztratit. dostal! Když tak to on dá do remízy. Dostal dolů. No a zpátky. A ještě jednou, dělej, jdi. Teďko máš volno. Ty vole. No, on mu tam furt šutí. Na tohle, střílí. Bruno, dělej. Teď jsem dal Matrix. Mně se Kámo, sekla Bruno, asi poslední 4 bloky nějak. Dělej. Počkej, jo. No a Viko, dělej. Jo, zabil. Pojď! Bruno, už můžeš jít, nemají věci. No. Aha, jeden má luk. Běž! Dobře. Jeden hoří. Ty máš krumpáč, běž! Rozkopej to. A dělej, lukem. Jo, Dobrý, jde. už mají věci. Pojďte. Počkej! Zapte ho, rychle ho zapte. Jo, Mají ten meč. Dobrý. Naše jsou ty jen ty ovečky. Já mám málo hapka, já mám půl hapka. Hele, jde do mě. Já jsem dead. Fakt? Jo, ty musíš to rozkopat ty. Já se stahuju. Ty to musíš rozkopat. Bacha, za tebou jsou hned. Bacha, No jdi. Ty jdi. Já nemám ten. Ty vole. Ty vole. Já nemám krumpáč, pojď rychle krumpáč. Máš 8 minut. Hej, jim to vůbec neubírá. Ne! Pojď krumpáč, pojď, vem si meč a krumpáč a jdem do nich. Ne, počkej, já jsem dead úplně. Kup si meč a krumpáč, pojď. Nebo ty jsi taky dead? My jsme už mrtví. Škoda. Tak pojďte to rozloučit. OK. Omlouváme se za krátký střih. A asi se s vámi už loučíme. Pojďte sem, tadyhle se rozloučíme, pojďte tady, Valker tady. Kde jste? Tady, pojďte semka ke zdi. Kde jste? Tady za sebou Hekarina. Jo, tady. Tak... Ne, Hekarin jde uprostřed. Jo. Tak se s vámi loučíme a tak zatím čau. Ahoj.